Zdravím všechny milovníky Řecka, řecké kultury a řeckého jídla. Zdravím a vítám dneska, budeme si povídat s Pavlou Smetanovou o Řecku, o minulé sezóně a dneska to bude právě o tom, jak jste si užili dovolenou v úvozovkách, užili dovolenou s covidem. Zeptáme se, Pavly, jaké byly opatření, co byly mýty, co byla pravda, co vás třeba čeká v příští sezóně. Takže, Pavly, vítáme tě a řekni nám něco o sobě. Tak já moc děkuju za pozvání a zdravím všechny milovníky Řecka. Já se jmenuji Pavla, někteří mě znáte možná z facebookových stránek nebo z mých knížek nebo z mých blogů. Já už žiju v Řecku na ostrově Korfu 23 let, jsem tady vdaná, mám dvě dospělé víceméně děti. No a co bych o sobě ještě řekla, bloguju, píšu knížky, jsem aktivní na Facebooku a na dalších sociálních sítích. No a ráda zodpovím to, co budu vědět. Super, Pavly. Já vím o tobě, že ve skupině jsi byla hodně letos aktivní, co se týče toho covidu. Na co se ti lidé nejvíce ptali? Tak samozřejmě ten strach, víš co, protože se pořád vlastně ta situace mění a mění se taky opatření a mění se v různých zemích a ta Evropa už se teď snaží nějakým způsobem to spojovat a propojovat, aby to bylo jednotné, ale donedávna prostě ta opatření jednotná nebyla. Takže v tom byl dost velký chaos. Lidi se sice dívali třeba na stránky ministerstva zahraničí, ale tam taky, tam je to často tak nejasně napsáno, že fakt z toho člověk nemá rozum. Takže já jsem si třeba všimla, že ve skupině Milujeme Řecko jsou pořád ty samé dotazy, protože vlastně tomu nikdo pořádně nerozuměl a teď lidi tam dávali svoje zkušenosti a na to bych hrozně chtěla upozornit. Když pojedete do Řecka nebo ať už cestujete kamkoliv, pozor na to, co vám lidi radí na Facebooku. Protože to, že je nikdo neskontroloval, neznamená, že nikdo neskontroluje vás a že zrovna vy pak nebudete mít problém a že zrovna vás pustí do letadla, protože tamhle paní Novákovou do letadla pustili i bez PCR testu nebo bez antigenního testu nebo bez QR kódu a tak dále. Takže jako fakticky pozor na to mít ověřené informace z oficiálních zdrojů a ne jedna paní povídala na Facebooku. To je, řekla bych, opravdu základ. Samozřejmě úplně největší hromada dotazů byla ohledně toho formuláře QR kódu. Já jsem o tom před dvěma rokama natočila video vlastně jak na to, jak vůbec vyplnit tady ten příjezdový formulář do Řecka, ze kterého měli všichni úplnou hrůzu. On vlastně tak hrůzný ani není, ono se to jako dá v podstatě vyplnit docela jednoduše, akorát, že Řecko mělo ten problém, že posílalo ty QR kódy až o půlnoci těsně před odjezdem, takže pro spoustu lidí to byl strašlivý stres. Vlastně stihneme to, někteří prostě odjížděli na letiště už před půlnocí, že, protože jim letělo letadlo ve dvě ráno a teďko QR kód jim nepřišel, teďko dojde, nedojde. Takže to byl fakt stres. Já jsem sama tenkrát jako naivně psala prostě tady na ministerstvo turismu a prosila je, proč není možné to posílat okamžitě, proč se musí čekat do té půlnoci. Jsem si jistá, že jsem nebyla sama, určitě to museli udělat jiní, takže ať už to bylo na základě toho, že se někdo další ozval nebo ne, tak najednou z ničeho nic, prostě v červenci, opravdu ty QR kódy začaly přicházet vlastně okamžitě po té, co si člověk vyplnil ten formulář. A to byla velká úleva, řekla bych. Takže prostě nebojte se toho, ale vždycky si ověřte. Je potřeba si vyplnit příjezdový formulář do Řecka nebo do kterékoliv země, kam jedete a co je k tomu teda potřeba samozřejmě udělat. Takže to je, řekla bych, hlavní věc. No a teď se třeba fakticky mění nebo i se měnily ty podmínky pro to, kdo, jestli člověk musí být očkovaný, kdo musí mít test a jaký test a všechno tohle. Já jsem právě, my jsme teď o tom stando spolu mluvili, že se pokusíme, pokud to bude v našich silách, potom na začátku sezóny nebo před sezónou, vždycky, když bude nějaké nové opatření v Řecku, tak tak se budeme snažit o tom informovat, jak jen budeme moci a bude to tedy v našich silách. Teďko třeba v tuhle chvíli, jako je to asi většině lidí jedno, protože teď do Řecka moc lidí nejezdí, ale třeba zajímavost, jo, že certifikát o prodělání COVID-19, který platil do této chvíle 6 měsíců od vydání. Tak Řecko to teď změnilo a teď od vlastně 13. prosince 2020 22, najednou to platí už jenom 3 měsíce. Takže to jsou, to se člověk jako jen tak nedočte, že jo, to není v žádných novinkách nebo na hlavních stránkách prostě novin, hlavně ne českých novin, takže to jsou takovéhle věci, které je třeba sledovat, takže my se pokusíme ve spolupráci se Standou
prostě vytvořit nějaký systém, abyste mohli vždycky vědět, co se děje nového a nějaké odkazy dávat, třeba kde se ty novinky dozvíte, abyste neměli zbytečný strach a hrůzu a stres z testování. Chtěla jsi říct 13. prosince 2021, že? Ne, přesně tak. Přesně tak. 13. prosince 21 už je v příštím roce. Jo. Super. A prosím tě, když se tě lidi ptali v té skupině, nebo já jsem to taky sledoval, ale protože jako nejsem na té straně toho Řecka, sedím tady v Česku, jaký byl asi jako nejkomičtější dotaz, jaké byly třeba zoufalé dotazy, co lidi řešili před... Jako, ty jsi už to jako naznačila, že jedeš na letiště a ještě nevíš, jestli s tou dovolenou můžeš počítat. To je strašné, to je... Jak si pomáhat? Já bych no, víš co, ono vlastně, jako jak jsem říkala, jak jsem natočila to video, dala jsem ho na YouTube a dala jsem ho teda i na Facebook, tak vlastně lidi získali, a já jsem vlastně se snažila těm lidem pomoct, ale neuvěřitelně jsem si sebou podřezala větev, protože jsem netušila, co mě čeká, protože se najednou všichni mysleli, že já jsem nějaký odborník na příjezdové formuláře, že jsem zřejmě zaměstnaná někým, jako, takže ne, nejsem nikým ani zaměstnaná, ani placená, teda bohužel, a nejsem žádný odborník na příjezdové formuláře a na QR kódy, ale tím, že se mi strašně pořád hromadily ty dotazy, tak proto jsem to udělala jakoby jednotné, aby si to lidi mohli a podle toho návodu potom jít dál. Hlavně jsem to udělala teda především pro své klienty, kterým jsem to potom posílala v mailu, aby se nemuseli takhle individuálně ptát. Jenže se strhla úplně šílená lavina a mě psalo třeba fakticky třeba 60 lidí za den do zpráv, jestli, že jim ještě ten QR kód nepřišel. Teďko tam je, potom ještě, jestli můžu jako udělat takovou malou prostě závorku. Když někdo pro vás natočí video, tak tím jako samozřejmě stráví spoustu svého času. Takže prosím pěkně, dobré je, než se začnete ptát, si to video celé zhlédnout. Protože samozřejmě vytvoření toho videa zabere mnohem víc času, než ho potom sledovat. Takže sledujte celé video, pak když třeba není něco jasné, tak je dobré jako se ptát třeba v dotazech právě pod příspěvkem, nikoliv mě osobně nebo tady Stady osobně a tak, protože samozřejmě my nemáme vůbec kapacitu na to, na ty všechny individuální dotazy odpovídat. To prostě není v našich silách. Takže mě třeba opravdu začalo chodit třeba 60, 50, 60 dotazů denně. Prosím vás, nepřišel nám QR kód. Je nutné prostě vyplňovat tady příjezdový formulář i pro malé děti. Musíme být očkovaní, musíme mít tenhle test. Prostě vlastně ty dotazy, já už jsem na to opravdu nemohla ani číst, já jsem prostě na to neměla čas, takže se tímto omlouvám všem, kterým jsem prostě vůbec nereagovala, neodpověděla. Není to prostě v lidských silách. Komického tam na tom nebylo teda bohužel vůbec nic. Fakt nic, jako ani legračního, komického, ne, to jsou všechno spíš jako smutné příběhy. Například prostě třeba neodletěla jedna paní s holčičkou, malou s dvouletou holčičkou do Soluně. Přijela na letiště až od někud, myslím, že z východních Čech nebo dokonce z Moravy prostě a nepustili ji do letadla, protože neměla příletový formulář pro tu holčičku, pro to malé dítě. A teď oni prostě nepustili, ona tam jako brečela, teďko to bylo ještě v době, kdy prostě chodili ty QR kody o půlnoci a už se to nedalo udělat přímo na letiště, vlastně přímo ten den. Takže to bylo fakt, jako ona mi volala, protože měla letenku ode mě a teď mi brečela do telefonu. Já bych se rozbrečela s ní, protože to byla tak strašná frustrace, že já jsem jí nemohla pomoct. Zuzka ze Soluně, za kterou vlastně letěla na dovolenou, tak ta se snažila prostě přes policajty v Soluni, kteří by se nějak domluvili s letištěm v Praze. Prostě nešlo to. Neodletěla, přišla o dovolenou, přišla o letenky, přišla úplně o všechno a prostě byla tam s malým dítětem. To bylo fakt jako smutné a není to samozřejmě vůbec zdaleka ojedinělý příběh. Takže znovu, fakticky je dobré vždycky si ověřit, zjistit, na více místech ověřit, a co se teda má a co se nemá a nespoléhat se jenom na to, co člověk vidí na Facebooku. No a Pavli, co myslíš, že byla hlavní příčina toho chaosu? Bylo to, že vlastně vlády, politici to nezvládli, nebo úředníci, nebo prostě typická řecká povaha, řeším, až něco hoří. Co bylo tou příčinou, že bylo tolik problémů letos? Víš, já si myslím, že to není jenom, jako, že vlastně ta pandemie, i přesto, že trvá už vlastně teďko 2 roky, že opravdu zaskočila celý svět. Zaskočila vlády všech zemí a politiky všech zemí. Jako naopak teda musím říct, že Řecko, ať jako nemá moc dobrou pověst, co se že úředničiny týče. Takže jako tím, že fakticky žije z toho cestovního ruchu, takže reagovalo
poměrně rychle na všechno, jo? Že to třeba mně přišlo, že v Čechách jsou mnohem jako pomalejší některá jako ta nařízení a všechno, jo? Že prostě tady i když Řekové jsou mnohem jako volnomyšlenkářtější a takový jako, že si nenechají něco diktovat, takže musím říct, že třeba když nastala pandemie, kdy vlastně na jaře to teďko budou tři o dva roky, tak Řecko okamžitě v zásadě reagovalo prostě u závěru lockdownem. Samozřejmě lidi byli jako naštvaní a tak, třeba tady na Korfu nebyl tenkrát ani jediný případ covidu, takže prostě jako lidi nechápali, proč nesmíme ven, proč prostě musíme vysílat SMS. Bylo to fakt striktní, jo? To třeba v Čechách zdaleka tak striktní nebylo. Protože my jsme tady v Řecku, když jsme chtěli jít vůbec ven z baráku, tak jsme museli vyslat SMSku, za jakým účelem jdeme ven. Museli jsme nosit prostě roušky všude venku, samozřejmě vevnitř to tak jako tak, byly otevřené opravdu jenom supermarkety, lékárny a to bylo všechno, že nechodilo se do školy, prostě do práce, nesmělo se třeba vůbec autem nikam dál než 2 kilometry od bydliště a fakt se to kontrolovalo. Když tě potkali na ulici bez roušky, 300 eur pokuty, nemohl jsi ani vzít třeba kafe do kelímku a sednout si na lavičku. Prostě ty si mohl jít ven jenom za účelem procházky, ale už jsi nemohl sednout. Prostě když tě našel policajt sedícího na lavičce, pokuta 300 eur. Jako fakt to tady bylo striktní. Takže je pravda, že se to Řecku podařilo tenkrát jako udržet na velmi nízkých číslech a že i přesto, že třeba nám unikl v tom prvním roce nebo v tom prvním létě začátek sezóny, který vlastně třeba tady na Korfu začíná v půlce května, tak se začalo až v červenci, tak přesto všechno se Řecku podařilo všechno tohle nějakým způsobem zvládnout. A to samé letos, protože prostě Řecko nařídilo, že jsem s ním buď jenom očkovaní, anebo lidé z testy, tak celou tu sezónu se ta jako čísla opravdu držela tedy velmi nízko na to, když se vemeš, kolik turistů jezdí do Řecka a jaká vlastně letos byla v Řecku opravdu výborná turistická sezóna, ku podivu, i přes tady všechny tyhle peripetie a všechny ty problémy, tak je vlastně neuvěřitelné, že to Řecko zvládlo. Takže fakt klobouk dolů, to samé třeba s očkováním, tady se podařilo na ostrovech naočkovat všechny ty, kteří o to měli zájem, kterým bylo nad 18 roků, do konce června. Jo, kdy ještě v Česku prostě vůbec třeba lidi, takové ty mladší ročníky vůbec nemohli jako sehnat termín na vakcínu. Teď třeba taky už prostě nabízejí všem, kteří jsou alespoň 5 měsíců potom očkování, že už můžou jít na třetí dávku a tak. Takže vlastně v tomhle teda ku podivu Řecko reaguje poměrně rychle, musím říct. No a čí je chyba, že ta Evropa není jako sjednocená? No jak říkám, je to podle mě prostě to bylo takové překvapení pro všechny a ono stojí spoustu času a energie vymyslet, jak by to fungovat mělo, aby ty státy na tom byly, že jo, stejně, když si vemeš prostě dobře, vymyslel se nějaký evropský covid pas, ale jak už se falšuje, jo, kolik už existuje jako falešných certifikátů o tom, či tamto, takže já si myslím, že to jako není zas tak jednoduché a že musíme taky fakt to brát trošičku s pochopením, no, že jako nikdo není génius takový, aby to vymyslel ze dne na den. A ty jsi řekla právě, jak to vnímáš z české strany, tady se blíží, jako, že ty pasy, vlastně po půl roce, pokud si neuděláš tu třetí dávku očkování, ví už se něco, jak to bude, protože teď se to láme, že ono to začalo někdy v prosinci, teď lidi chodí na tu třetí dávku. My jsme tam tento rok vlastně řešili, že neměli první, měli druhé očkování a tak dále. A teď budeme asi řešit letos, nebo příští rok v sezóně, jestli bude platit to druhé očkování po půl roce, nebo musíš mít třetí očkování. Už víš něco, co se takového chystá, a my to samozřejmě budeme řešit. Ale jestli už máš nějakou predikci z těch řeckých? No, myslím si, že to bude podobně, jako to chtějí zavést v Čechách, že vlastně jako je to 9 měsíců, tedy do posud od druhé očkovací dávky a těm lidem prostě po 6 měsících nejpozději nebo před 6. měsícem by měla, že přijít nějaká zpráva, aby se nechali naočkovat znova, aby to vlastně do těch 9 měsíců stihli. Ale já si myslím, že jakmile se tohle stane možným, protože ono to taky jako není všechno jako jednoduché organizačně to zvládnout, takže aby tedy nezabránil úplně lidem v cestování, tak si myslím, že na to bude potřeba trošku času. Tak předpokládám, že je opravdu možné, že budou uznávat
potom jenom jako přijdu do Řecka tu třetí dávku, protože jak říkám, no a nebo samozřejmě zase PCR a jak jsem říkala, tři měsíce od prodělání covidu, respektive od vystavení certifikátu o prodělání covidu, který vám vystaví vlastně 30 dní po prodělání nemoci a tak dále. Takže já si myslím, že tady z toho spousta ještě bude měnit, protože třeba Řecko teď nebo řecká vláda zavedla povinné očkování pro občany nad 60 roků, což by nikdo, řekl bych, nečekal, že v Řecku se podaří prosadit, ale opravdu to tak je, od ledna to bude povinné a ti lidé, kteří se očkovat nenechají, tak vlastně budou platit jakoby pokutu, ale ona to úplně pokuta není, nebo jak to prezentuje vláda. Prostě bude to 100 euro měsíčně jako příspěvek na přehlcené zdravotnictví. A budou to těm lidem prostě strhávat rovnou z účtu. Ale tam jsou hodně tvrdí. Já jsem si myslel, že to Česko je úplně měkota teda v tom případě. Česko, to je vlastně v tomhle ohledu jakoby totální anarchie a ráj na zemi pro všechny, kteří prostě jako jsou, já nevím, třeba chtějí jakoby mít takovou tu svobodu se neočkovat nebo prostě si dělat, co chtějí, tak v tomhle Česko ráj, teda to opravdu Řecko jako má mnohem točí opatření. Tady jenom si představuju, kdyby česká vláda udělala to stejně to v Řecku, že bych já musel platit, dejme tomu 2500 korun měsíčně za to, že nejsem očkovaný, jestli by tady opravdu jako nebyla nějaká defenestrace, jo? Že asi ta česká povaha je jiná. To je právě ta tvoje romantická představa. Oni to nesnáší vůbec dobře. To je prostě, když si dáš úzo na náměstí a svítíš venku sluníčko, tak se třeba usmíváš, ale jako vlastně uvnitř prostě už je, myslím, že dneska víceméně už mají toho dost úplně všichni, jako úplně všichni, ať jsou pro nebo proti, ať tomu rozumí, nerozumí, prostě je to strašná situace, která nás zatěžuje úplně všechny, ať už jako finančně, nebo psychicky, a nebo právě zdravotně, takže jako v tomhle rozdíl není, naopak, jako si myslím, že třeba Řekové jsou mnohem aktivnější, jako to je známé, co se týče stávek a protestů, a oni se s tím jako moc nepářou, prostě tady, když už tak se házejí zápalné láhve a prostě rozbiju se auta a zmáčí se pár policajtů a tak. Jo, to jako u nás teda musím říct, že ty demonstrace jsou mnohem jako pokojnější, že lidi se pak většinou rozejdou, jdou někam na pivo a potom prostě si dají pět piv a zanadávají si, což tady je jako mnohem hlučnější. Ale samozřejmě tady konají protesty, nemyslím si, že nekonají. Konají prostě. Ale tak nějak jako se to takhle nastavilo, tak uvidíme, tak jestli to bude fungovat. No. Jo, tak já jsem se k tomu chtěl jenom okrajově dotknout, protože mě to zajímalo z pozice toho Česka, protože já hlavně spolupracuji s firmami, kteří dovažejí do Česka řecké potraviny, to je vlastně pomoc tím, že dělají online markety, tak jako ty pomáháš těm lidem. Ty jsi říkala, že jsi kdysi byla hodně jako aktivní v cestovkách. Nevím, jestli chceš o to říct, ale v té skupině my jsme měli hodně zoufalých lidí z cestovek. Já mám pocit, že cestovky letos prohrály hodně, prostě prohráli ten zájem těch lidí, protože ty delegáti prostě nedávali jim tu podporu. Jako já se dívám jenom z pozice té skupiny. Jak to bylo ve skutečnosti? Zvládli to ty cestovky a tak? Tak jestli můžu k tomuhle něco říct, tak já si myslím, že samozřejmě nemůžeme za prvé házet všechny cestovky do jednoho pytle, jo? To protože jako jich spousta a jsou spousta takových těch maličkých cestovek, které se opravdu o lidi a o klienty starají prostě jak o vlastní děti, a pak máš samozřejmě obr cestovky, které to prostě nezvládají, a stejně jako když jdeš do hypermarketu, tak jsi prostě pro ně číslo. A nejseš pro ně tady Standa nebo prostě tamhle Petr. Takže to je třeba říct. Další věc je, že vlastně já, co jsem zaznamenala, ty stížnosti těch lidí, hlavně třeba na těch facebookových stránkách, bylo to, že měli nějaký voucher, že jim cestovky nevrátili peníze a tak dále. Ale zkusme se vžít jako do té situace té cestovky. Jo, ta cestovka prostě, že něco uspořádala, teďko vybrala peníze a teď ty peníze někam poslala třeba do Řecka, do nějakého hotelu, který ovšem třeba neotevřel včas, nebo prostě nemohl otevřít, protože jako na 2 měsíce by to pro něj prostě nemělo význam. Ale zase už neměl prostě ty peníze, protože už je zase někam jako dali nám, aby to tam se někam vrátil. Takže ono jako trošku nespravedlivé jako říkat, že cestovky si nahrabali a vlastně okradli tím klienty, protože já si myslím, že kromě cestovek,
které zkrachovaly, ale pak se jim to snad těm klientům vrátilo nějak od pojišťovny, tak že vlastně ty cestovky jako to vydávaly ve formě těch voucherů a potom, jako když si člověk nevybral voucher, tak myslím za rok a půl nebo tak nějak se ty peníze vracely, ale není to tak, že by prostě si cestovka nahrabala na tom, naopak jako klobouk dolů před všema, kteří jako nějak, které nějak jako vydrželi a neskrachovali a vlastně nezmizeli z povrchu zemského, protože jsou samozřejmě i takové, které si tak trošku na tom přihřáli polívčičku, zmizeli z povrchu zemského a ty peníze, že jo, třeba s nima. Takže jako já bych to nebrala takhle. Stejně tak jako delegáti, jo, když prostě někdo, já často čtu, určitě jsou dobří a špatní delegáti, o tom jako není absolutně žádná pochybnost. Ale já tady mám třeba na Korfu fakticky velký kontakt s těma delegátama z cestovek a já jsem je letos fakticky litovala. To bylo úplně jako, ta práce byla šílená, protože si představ, že místo toho jako té běžné práce, která už tak jako tak je prostě fakticky náročná, protože ti prostě lidi jako delegátové jsou schopní volat jako ve tři ráno, že nevidí moře a ty jim řekneš, tak počkejte, až se jako rozední a uvidíte ho, tak to samozřejmě jsou extrémy, ale i takovéhle věci se opravdu dějí. Tak si vím, že ten delegát musel zjistit, a teď jsou to třeba fakt jako skupiny, oni mají třeba, ty delegáti mají třeba 16 až 20 hotelů někteří, jako na jednom ostrově. A teď v každém hotelu je skupina lidí a ty musíš jako delegát si musel leto zjistit. Kdo z nich potřebuje antigenní test, vybrat od nich prostě údaje, zajistit jim někoho, kdo jim ten antigenní, nebo kde si to nechají udělat. A pak vlastně ty lidi si ještě museli vyplňovat jako příznivý formulář do Čech a často to prostě neuměli, nevěděli. Teď třeba jsou starší lidi, kteří nemají mobilní telefony, teď něco nefungovalo. A ten delegát prostě lítali k Fredka a vlastně většina dotazů prostě měli třeba 300 telefonů denně. A většina dotazů bylo, jako by jsme nestihli zkusku, kdy je ten antigenní test, jak fix to můžeme udělat, nestihli jsme vyplnit tohle. Takže tam vlastně to byla tak strašná jako byrokracie, na kterou by normálně byla potřeba takových delegátů třeba 5 a ne 1. Takže oni letos fakticky jako úplně jako padali prostě lidově řečeno na držku z toho, že fakt jako to byla hrozně náročná práce, která byla mnohem jako víc nad rámec té práce. Takže jako já bych nebyla k ním nespravedlivá, protože oni si teda fakt zažívali svoje, nehledě na to, že jim někdo prostě mohl onemocnit tady covidem, musel do karantény, s ním musela celá rodina, teď prostě celá rodina jí nebo jemu prostě tamhle nadávala, jak to, teď my jsme sice negativní. No prostě ta situace jako byla fakt jako vypjatá, jo. Takže v tomhle bych jako se i cestovek i delegátů zastala. Samozřejmě jiná věc je v tom, že jak s nástupem vlastně internetu a všech takových těch internetových služeb a to, že si lidi dneska už můžou koupit letenky sami a tak, tak to vytváří obrovský tlak na ty cestovky a je to velká konkurence. Takže ty cestovky se jako slučují hodně dohromady, což jsme si mohli všimnout třeba u těch, že jo, největších českých cestovek. A opravdu, když máš takovéhle množství lidí, tak prostě tě nechtě, už prostě pro ně nejsiš pan Vavřík, už jsi prostě pro ně číslo jako 150 387 a hod jako nějaká tvoje stížnost nebo přání nebo dotaz prostě zapadne tamhle do nějakého automatizovaného prostě boxu, kde ti přijde nějaká automatizovaná odpověď. Je to tak, prostě nedá se nic dělat, takže lidé, kteří tohle nechtějí zažívat, tak mají prostě dneska už obrovské vlastně množství možností cestovat individuálně, i přesto, že se nedomluví žádným jazykem. Prostě opravdu ty možnosti jsou a jde to. To jsem právě chtěl říct na závěr, že my tady v této skupině Milujeme Řecko, jsme ti, kteří chtějí a podporují právě ty individuální cesty do Řecka. Chceme podporovat a chtěli bychom rádi, chtěli s Pavlou pozvat všechny ty v té skupině, kteří mají nějaký domeček nebo prostě nabízejí ubytování, až to Češi nebo Řekové, aby se nám spojili do chatu, protože chceme vám pomoct v příští sezóně k tomu, aby čeští lidé zažili ten komfort té běžné dovolené, kdy nebudou muset řešit právě, jak říká Pavla, ty čísla, ale prostě řekni, Pavlo, protože o tobě se ví, že zařízneš ubytování, jak elegantně a jednoduše třeba u tebe nebo u jiných, které se třeba připojí, můžou zažít ubytování, protože já třeba jazykově anglicky akorát tak můžu data a Google překladač a já se bojím do Řecka prostě letět, vždycky bych musel mít u sebe někoho. Je už to tak, že dneska si třeba rodina může klidně sednout do letadla s dětma, přiletět. Jak to funguje? Jaké služby právě v tom soukromém ubytování fungují? A jestli to je cenově tak stejně drahé, jako třeba ty cestovky, anebo se to naopak vyplatí?
Pozor, jo, tak to je, to jsou totiž, ty se ptáš vlastně na dvě úplně odlišné věci, protože často třeba mě píšou lidi o individuální dovolenou, protože mají z nějakého mě neznámého důvodu pocit, že to bude levnější než cestovkou. Já nemůžu nikdy konkurovat cestovce, která má objem klientů tisíce a tisíce a tisíce a má nasmouvané mnohem lepší ceny za letenky, mnohem lepší ceny za ubytování prostě a může dát potom na poslední chvíli, protože už to má předplacené, tak než aby jim propadly peníze, tak to prostě hold dají za 4990 korun i s letenkou. A když máš štěstí, jsi flexibilní, prostě nasedneš do letadla a frčíš. Jo? Takže nesrovnávat vůbec cenově individuální cestování prostě s hromadným cestováním, protože to je jako, chceš jezdit autem nebo chceš jezdit MHD. Jo? MHD to máš taky levnější, prostě tak to opravdu je. Nicméně vlastně ta, takové to, takový ten předsudek, jako já se nedomluvím a proto musím jít cestovkou, to už dneska dávno neplatí, protože zaplať pánbůh máme mobilní telefony, máme internet a všechno je strašně jednoduché. Takže třeba já bych rozdělila ty svoje, nebo já nevím, jestli můžu teda říct jako trošku to, co dělám. Takže vlastně, když třeba ty budeš chtít přijet individuálně na Korfu, tak mi řekneš, hele Pavlo, já jsem prostě tady starda, mám ženu, tři děti a chtěl bych přijet někdy v červenci zhruba na 10 dní, prostě chtěl bych letět z Ostravy do nějakého místa, které je kousek od písečné pláže a chci fakt klid, nechci tam diskotéky, hotely, prostě nic, chci tam klid a chtěl bych mít, já nevím, auto a mám na to celé prostě třeba 60 tisíc korun, teď si vymýšlím, jako vyloženě. A já ti řeknu, fajn, takže vlastně, ať už se domluvíš nebo nedomluvíš, to je jedno, prostě to dělají lidi, kteří, s kterým se třeba nechce googovat, anebo lidi, kteří vlastně tady Korfu neznají, tak prostě než oni si najdou něco, oni si sice najdou třeba o 5 € levnější ubytování, ale pak jako mi píšou a já řeknu, jejde mané, tam vůbec nejezděte, to je nejhorší místo na Korfu, i když ubytování je třeba jako fajn a pěkné, ale prostě je to úplně šílené místo a tak. Takže samozřejmě ty nemůžeš vědět, pokud to tady dost dobře neznáš, kam jet a kde jsou jaké chytáky, že ti tamhle teče říčka, smrdí to tam a tak dále. To prostě už se nikde na žádném portálu nedočteš, pokud teda nečteš všechny recenze, což je zase zabiják času, anebo taky právě mě oslovují často lidi, kteří prostě na tohle nemají vůbec čas, aby se jako tím zabývali. Když to já se to tady znám, takže ty mi řekneš tady ten svůj požadavek a já prostě takhle zapřemýšlím a řeknu, tak podívej se, v téhle cenové relaci pro vás by bylo nejlepší, teda můžete letět z Ostravy, lítá se každé pondělí čtvrtek, já vám zařídím o něco levněji letenky, než byste si je koupili na stránkách prostě letecké společnosti, na letišti vás bude čekat auto a prostě vy se zavezete sem a sem. A teď vlastně ti dám úplně přesné instrukce. Všechno ti zařídím, takže jenom ti řeknu, kam prostě co poslat, co prostě zaplatíš, kdy, kde, jak. A ty přiletíš a budeš vědět fakt úplně všechno. Takže prostě na letišti už tě bude čekat týpek, prostě pár vavřík, předá ti auto, ty budeš mít ode mě Google navigaci, takže si dojedeš, prostě zadáš to do mobilu, dojedeš si do ubytování, tam budeš vědět, že máš prostě pokoj číslo 5 tak v zámku, nebo tě tam bude čekat majitel podle situace. A ty se ubytuješ teďko, v ideálním případě budeš mít mého průvodce o Korfu, takže už budeš vědět, kam se podívat, co tam dělat a tak dále. Takže je to fakt hrozně jednoduché. A když někdo něco neví, nebo něco občas samozřejmě se může stát, že něco neklapne, bude 100% jak by klapnout mělo. Tak já jsem pořád na příjmu, tak mi prostě zavoláš, anebo mi napíšeš na Messenger, hele Pavlo, jsme na místě, auto tady nikde nevidíme, tak já zavolám a z půjčovny řeknou, jo, my tady stojíme prostě podál, tak já řeknu, tamhle pán v černém prostě s brýlem a to je on. Takže oni si tě najdou, takže to je fakt hrozně jednoduché, tady nemusíš vůbec se nějak domluvit, jo, to vlastně jako v tomhle ten rozdíl s cestovkou není, protože vlastně ty na letiště, když přijedeš cestovkou, tak tam je delegát, který ti řekne, nasedněte se do autobusu číslo 5, který stojí tamhle, tady budeš mít prostě člověka s cedulkou se jménem, takže to je ten jediný rozdíl. Do hotelu ti přijde potom delegát a řekne ti nějakou výlety, nebo si s ním vyměníš pokoj, nebo něco tady, když máš nějaký problém, nebo něco chceš, tak mi napíšeš prostě, takže jako je to jednoduché, nemusíš docházet na žádné schůzky, ale třeba tohle individuální cestování je vyloženě pro lidi, kteří chtějí zažít fakt Řecko, protože třeba já nedělám hotel, já vůbec nechci konkurovat jako cestovkám v tomhle slova smyslu, ani nemůžu, takže když to někdo do hotelu a chce někdo prostě ubytování s jídlem a all inclusive a bazény a takhle, ale tak já řeknu, co fakt jděte do cestovky a nebo jim doporučím někoho prostě z kolegů, z kamarádů, kdo se tímhle zabývá,
aby šli za ním, protože já vlastně hodně podporuji to, aby lidi to Řecko poznali. Mně vlastně jako přijde skoro škoda, aby někdo přijel na Korfu a strávil potom čas v hotelu, když je tady tak nádherně a máš tady spoustu skvělých taverén a můžeš jíst jako venku. A mě třeba, jako, jak se ještě ptal jako na tu cenu, tak mě třeba hodně lidí, co takhle přijelo, tak říkalo, víte co, my jsme samozřejmě si mysleli taky ze začátku, že to bude levnější. Ono to samozřejmě levnější nakonec vlastně není, protože když si člověk jako zaplatí letenku, auto, teďko prostě se dá jenom jako doma na terásce, si dá snídaně, co chce, kdy chce, což je skvělé, a pak už si třeba dá někde jídlo v taverně. Tak ono to, a někde si dá drink tamhle po cestě a samozřejmě benzín a tak dále, tak ono to vlastně vyjde jako dovolená třeba s cestovkou v hotelu. A nebo i prostě v nějakém třeba levnějším all inclusive, nebo podle toho, když třeš někam do nějaké vily, tak dražším all inclusive. Nicméně ten zážitek je naprosto nesrovnatelný s tím, co jsme zažívali dřív, protože my jsme poznali Řecko a my už nikdy nechceme cestovat jinak. A to mi právě, to mi dělá jako vlastně hroznou radost, že ty lidi konečně vidí, že Řecko není jenom to, že jsi jako na pláži a tamhle si jdeš pro drink jako do automatu a jdeš k bazénu prostě a tak, ale že vlastně fakt zažívají a není to jako, že si půjčíš na jeden auto, ale že prostě fakt zažívají, že se baví s lidma, i když mají třeba jenom omezené jazykové znalosti, tak ty Řekové, jak jsou komunikativní, tak s nima se fakt jako dá teďko, oni milou děti, takže ty tam prostě přijdeš s dětma a oni už tě tamhle hladí a tamhle tomu šoupnou zmrzku a tamhle tomu prostě šoupnou něco jiný, jo, nebo prostě když si padnete do oka, tak často prostě pak přijde majitel a přinese ti třeba po, někde je to standard, ale někde ne, prostě po tom, co zaplatíš oběd nebo večeři, tak ti přinese ještě zákusek nebo zmrzlinu, nebo ti přinese panáka, já nevím, prostě tady kumkvatového likéru. Něco, prostě ty lidi ocení, že chceš poznat to, jak oni žijou, že máš o ně zájem, když si ještě k tomu naučíš jako 5-10 řeckých slov, jako, tak oni jsou fakt jako hrozně milí, hrozně přátelští. A nedělají to fakticky jenom proto, že s tebou jako vytáhnou větší výško. Je to v jejich prostě přirozenosti, v jejich mentalitě. Zase můžeš narazit na výjimky jako všude. Ale je to zážitek a musím říct, že jako trtivé většině lidí se tohle líbí. No tohleto povídání je právě jakoby hlavně o tom covidu, takže taková jakoby situace v příštím roce. Myslíš si, že kdyby lidé chtěli být v klidu, a teď nemluvím o tvém biznisu, mluvím všeobecně, chtěli být v klidu, je lepší využít, když jsme si řekli, že ty finance jsou plus minus stejné, nebo dokonce vyšší, ale lepší zažitky, lepší takové individuální zprostředkovatelské služby, díky kterým právě si zkontroluješ jim ten certifikát, zjistíš jim co a jak, že vlastně děláš takový ten celý servis. Je to lepší pro lidi, aby jezdili do Řecka tímhle způsobem? Nebo je to jenom jiné? To je jiné, ale protože já nejsem jako ničí chůva ani delegát, takže já jim žádné certifikáty nekontroluji, já jim poradím, ale já vlastně třeba razím názor cestování na vlastní pěst s mojí pomocí. Jo, že tě nevedu za ručičku, prostě s tím ani nepočítej, jako já za tebou ani nebudu jezdit, nic takového, ale když budeš něco potřebovat, tak se můžeš na mě vždycky obrátit. Tak to prostě je. Já bych nesrovnávala vlastně nesrovnatelné. Opravdu to jako není lepší, horší. Je to o tom, co ten člověk preferuje. Samozřejmě něco jiného, když je doba covidová a stojíš někde prostě v jídelně s talířem prostě u bufetu a mačkáš se tam jako jeden na druhého a někdy potom sedíš jako v narvané restauraci a tak dále, té hotelové, tak je potom něco jiného si vybrat tavernu, která není třeba narvaná, prostě jet si jakože sami po svých a tak, je něco jiného být v hotelu, kde je prostě 1300 lidí a je něco jiného být v apartmánovém domě, kde jich je prostě 16 celkem. To jsou všechno, ale víš, jako já bych úplně jako neodsuzovala nebo neposuzovala prostě ať už jednu či druhou skupinu lidí, protože stejně prostě fakt, jak jsem řekla, je to vlastně, že každý je nastavený na něco jiného. Mě často třeba lidi, i moji kamarádi známí říkají, hele Pavlo, my jsme hrozně jeli, ale čekáme, až nám vyrostou děti, máme prostě mrňatá a chceme, aby se tam batolili, ať my máme klid, my prostě za celý rok si nesedneme, takže prostě my se tam na ně koukáme z lehátka u bazéru, oni si tam cvelikají v prostě brouzdališti, když prostě chodí každých 5 minut, že chtějí kolu a jídlo, tak tam máme all inclusive a je to vlastně pro nás fakt dovolená, nemusíme vymýšlet, kam jet, oni v autě nevydrží, chápu úplně. Prostě, jo, já bych jako fakt neposuzovala, jako jaká skupina je lepší, anebo prostě kdo, každý vlastně je nás hrozně moc na světě a co člověk, to je prostě individuál, jo, takže každý má jako jiné představy o dovolené, každý to chce jinak a proto prostě proto existují lidi jako sebe a proto existují cestovky.
Jo, to je dobře, že to takhle shrnula, protože i já to takhle vnímám, že každý si má vybrat podle toho, co chce za ty peníze si vlastně užít, aby když už do toho investuje, aby byl spokojený. Takže my ti, Pavlo, za skupinu moc děkujeme, že jsme si mohli povykládat o tom covidu. Prosím všechny, kdo se budou dívat, Pavla není ta, která vám bude radit, ale nevolejte ji. Jestli jste líní počkat na video, které natočíme 5 minut, nebo jste líní googlovat, tak Pavla nebude ta, která vám tu línost vymlátí z hlavy, že to udělá za vás. Jste zodpovědní lidé. A proto v té skupině chci říct, že takovéto příspěvky byly minulý rok a letos teda mazány. Je na to vytvořena speciální sekce a budou dále mazány, protože jestli někdo je línej, tak ať jezdí do Řecka. Pavlo, chtěla bys si něco vzkázat té skupině naší Milujeme Řecko? Koho tam třeba sleduješ? Koho máš ráda? Jaké příspěvky? Kdo tě inspiruje třeba? Máš někoho takového? Kromě toho, že ty jsi inspirací, jo? To je jasné. Já vlastně bych hrozně nerada na někoho zapomněla, takže nebudu jako vyloženě jmenovat, ale hrozně ráda si čtu třeba ty blogy, takové ty facebookové blogy, hole, které tady žijou po celém Řecku, protože je i pro mě zajímavé, jak to vnímají oni a prostě jakým způsobem se odehrává život na tom místě, kde oni žijou, kde jsem třeba nikdy nebyla, nebo doufám, že se tam třeba jednou podívám a tak. Přes tu skupinu Milujeme Řecko jsem navázala taky fakt jako spoustu takového virtuálního přátelství, takže z toho mám radost. Někteří lidi tam dávají úplně geniální, jako krásné fotky z Řecka, takže fakt klobouk dolů. Já myslím, že ať jsme jako lidi hrozně různorodí, tak máme právě tohle společné, že milujeme Řecko a to je hrozně fajn, takže bych jenom poprosila, když vás někdo naštve, je to obrovská skupina přes 40 tisíc lidí, tak se nenechte vytočit, nenadávejte si tam, je to úplně zbytečné, prostě tak nám to jako adminům fakt nahlaste, když někdo zprostí, tak ho prostě stišíme, vymažeme, zablokujeme a nebo to prostě můžeme nějak moderovat, nemůžeme jako admini, prostě administrátoři vědět všechno, co se kde šustne, takže se na nás nezlobte a máme vás rádi, máme rádi Řecko a máme něco společného a je to super. Takže moc děkujeme, Pavlo. Vysledujte tuhletu stránku, dávejte si odběr, sledujte videa, protože letos, už asi ne, protože konec roku, ale příští rok budeme tady mít více takových rozhovorů a můžete se nás třeba ptát se Pavly na dotazy a my pak uděláme odpovědi na ty vaše dotazy, ať jste prostě v pohodě. Mějte se krásně a užívejte podzimu, zimy a těšte se na léto. A ty, Pavly? Chtěla něco říct? Děkuju a to jsem chtěla říct, že vlastně to je úplně perfektní nápad, Stando, ještě úplně na závěr, že vlastně místo toho, abyste mi třeba psali fakticky do zpráv, jako na což já nemůžu odpovídat, prostě my můžeme udělat jednou za čas prostě takovou anketu, na co byste se chtěli zeptat, napište to do komentářů a my se Standou potom můžeme udělat na tohle téma video a vlastně na všechny ty dotazy odpovědět, což bude mnohem jednodušší a mnohem přínosnější. Tak mějte se hezky a užívejte života.